Zadejte povahu zdravotnické pomoci. Prosím, sdělte mi, jaké máte potíže. Prosím, sdělte mi, jaké máte potíže. Zadejte důvod zdravotní pohotovosti. Uveďte charakter lékařské pohotovosti. Uveďte, prosím, jaké máte potíže. Uveďte příčinu aktivace programu. Prosím, udejte druh zdravotních potíží. Udejte, prosím, druh zdravotních potíží. Udejte druh. Teresová je zraněna. Uveďte, prosím, vaše zdravotní potíže. Prosím, udejte druh lékařské pohotovosti. Prosím, udejte druh lékařské pohotovosti. Prosím, udejte druh lékařské. Aha. Prosím, oznamte podstatu. Sdělte prosím důvod lékařské pohotovosti. Sdělte prosím důvod lékařské pohotovosti. Prosím, uveďte důvod lékařské pohotovosti. Prosím, udejte druh lékařské pohotovosti. Sedmá, prosím, udejte druh lékařské pohotovosti. Prosím, sdělte důvod lékařské pohotovosti. Prosím, sdělte důvod. Co se stalo? Prosím, udejte důvod. Už nemusíte. Prosím, udejte důvod lékařské pohotovosti. Udejte důvod lékařské pohotovosti. Prosím, udejte důvod. Lékařské pohotovosti. Prosím, udejte důvod lékařské pohotovosti. Udejte důvod lékařské pohotovosti. Prosím, udejte důvod lékařské pohotovosti. Morn! It's a hologram. Morn's been away on business for the last 2 weeks. You replaced Morn with a hologram? Why? Evening. Hello, Morn. That's why. People love him. He's like a mascot. Everyone who comes in here expects to see him, and if they don't, it doesn't feel like home to them. Why doesn't it talk? Do you have any idea how much an interactive holoprojector costs? Besides, relief not to have to listen to him go on. You know, Morn, he never shuts up. I'd trade this for the real thing any day. I'm sure Morn would be very touched to hear you say that. Nemůžu dál žít jako ten člověk. Ten muž nemá žádné vášně. Ani imaginaci. Není tím, kdo jsem. Au contraire. Jste tím, kým jste chtěl být. V mládí méně arrogantní a nedisciplinovaný. Méně podobný mně. Jean-Luc Picard, kterým jste chtěl být. Který se nestřetl s Nausikány, jehož kariéra se lišila od toho, koho si pamatujete. Ten Picard, který nikdy nestál tváří v tvář vlastní smrtelnosti. Nikdy nevěděl, jak křehký je život, ani jak důležitý je každý moment. Jeho život nebyl důležitý. Plul jen tak s proudem, bez plánu a bez cílu. Z jednoho místa na druhé. Nikdy se nechopil příležitosti, která se mu naskytla. Nevedl výsadkový tým na Miliku 3, aby zachránil velvyslance. Ani sám nepřevzal velení na Stargazeru, když byl kapitán zabit. A nikdo mu nikdy nenabídl velení. Naučil se neriskovat. A tak nikdy, nikdy si ho nikdo nevšiml. Napadlo mě, jak vytvořit červí díru zpět do Pegasu, ale budu potřebovat ZPM. ZPM je vybité. Je to na není nic. Docela pravda. Naposled, když jsme ho použili, ZPM muselo vytvořit a udržet červí díru až na Atlantidu. Tentokrát potřebujeme jen dostatek energie na vytvoření krátkého propojení. Odhadem tak na 3,5 milisekundy. To se mi nezdá jako generále, doba, která by... Když jsme poprvé přišli na M5S224, naměřil jsem výkyv energie. Předpokládal jsem, že to byl jen zbytkový energetický podpis. Ale když jsem se nad tím zamyslel, uvědomil jsem si, že to neodpovídá tak velkým změnám. Brána už musela být nabitá. Takže si nebere energii z atmosféry jen při vytváření odchozí díry, ale i při vytváření příchozí. 3,5 milisekundy, to je minimální doba, kterou brána potřebuje na otevření. A pak si začne brát opět energii z atmosféry.